teď uvidíte folklorní krůžek Pohárek z Týnca, který slaví 20 let. Vede Hana Kobzíková, budou mít svoje moderátory, takže ode mě budete mít na chvilku pokoj a budou vám předvádět zpěvy a tance, protože dělají zpěvy a tance. Folklorní krůžek Pohárek a cymbálová muzika Olina.
Takže dobrý večer, zdravíme všechny příznivce mokrého folkloru. Rádi vás vidíme. Tak nám ten čas krásně letí. A už máme 20 let. Teda jako ne my dva, ale náš folklorní soubor. Ale připadá mně to jako včera, když jsme tady tancovali my. Ty jsi byl u zrodu v roku 2005, že jo? No, nevím, jestli je to úplně na chválení, ale je to tak a dokonce i ten název je z mojí hlavy. Padaly tenkrát různé nápady. Někdo říkal strapec, čižma, to si řekněte, strapec ztratíte, čižmy si poblujete, to zní blbě. Ale ten pohárek dobrého vína, jak se jezdilo na hodech, ten byl vždycky na stole. Tož tak to vzniklo. Já jsem teda nebyla vlastně v souboru od začátku, přišla jsem až o pár let později. No, jenomže už jsou také holt starší generace, co ti budu. Když ale vidím ty současné děcka, tak mě to trošku bere. Trsla vysíš, co? Ale, no... A jaké ale? Tož my jsme zralé víno, ne? To víš, no byli jsme mladí a krásní, ty si pořád a já už jsem jenom Takže bychom dali nějaký taneček? No tak to víš, tady ten chuchvalec za nama, co se tam tak mrví, to je stará garda pohárku a trošku aj hrozná, protože jsme s nima 5 roků byli pohromadě. Tož, co teda? No vypadá, že se k něčemu chystají. Tak já bych teda šla. Co? No nejma, už jsou všetci nachystaní, co tá Jana? Jani, co? Tak, dobré. Už je, prej. Dominiku je? Tož jdíme na to. Jenom si všimněte toho tanca, že tam má jeden tanečník, 2 baby. A všimněte si, jak nekeří si s tím dobře poradí a jiní jsou z toho nesví. Tak si schválně všímajte, který z nás si s tím poradí lepší. Tak vážení přátelé, stará garda pohárku a koryťanské. Jana, sorry,
nás zlétá jak kůň. Jakuň? No to bychom si mohli dát toho koňák. Však žádného nemáme. Koně sice nemáme, ale výbavu bychom měli. 3, 2, 1, chill. Co? No, A co si dáme v chill s tím? no zkus, jak to jde. A není nás tu nějak málo? Je. No je nás málo, však chybí Markéta a Kača, se zase někde gubajou. Pojďme, dáme to i bez ní. Pojďme. Se přeslecháme. No tak jdeme. Já mám koně, vraný koně, to jsou koně mý. Já mám koně, vraný koně, to jsou koně mý. Když já jim dám ovsa, oni skáčou hopsa. Já mám koně, vraný koně, to jsou koně mý. Já mám koně, vraný koně, já mám koně, vraný koně. Vraný, já mám koně, denní transkej vodě. Trajlom, trajlom, trana, didi, dajlom, denní transkej vodě. Trajlom, trajlom, trana, didi, dajlom, denní transkej vodě. Já mám koně, vraný koně, já mám koně, vraný koně. A já tady tam rodí, vraný kůň ho zhodí. Trajlom, trajlom, trana, didi, dajlom, vraný kůň ho zhodí. Trajlom, trajlom, trana, didi, dajlom, vraný kůň ho zhodí. Já mám koně, vraný koně, já mám koně, vraný koně. Já koníně, vraný koně, já čoubě šel. Trajlom, trajlom, trana, didi, dajlom, já čoubě šel. Trajlom, trajlom, trana, didi, dajlom, já čoubě šel. Já mám koně, já mám koně, já tady váží, já peněrí. Trajlom, trajlom, trana, didi, dajlom, mému srdci mílu. Trajlom, trajlom, trana, didi, dajlom, mému srdci mílu. Mému srdci mílu. To byly Mateničky, skupina dobře vypadajících žen, ale především vynikajících zpěvaček z různých koutů Moravy a s různým repertoárem. No a není od věci říct, že 4 z nich jsou buď to bývalé, anebo i současné tanečnice z pohárku. Všimli jste si, co to tady vzadu nacvičují, ty dva? Tak to je nějaká olympijská kvalifikace, nebo co ne? Vypadá jak soka na lyžích, ten jak si jezdař. Ale ne, to jsou vybraní tanečníci, kteří budou tancovat tanec od Trenčína. A musím ti říct, že není vůbec jednoduchý. Takže to je nějaká jako úplně top, jako výběr z bobulí. Úplně jako něco extra. Ano. Tak po zralém víně zavítáme s výběrem bobulí i na Slovensko, no. No ale potom se hned vrátíme zpátky na Moravu, třeba do Strání. Pojďme na to.
Vážení přátelé, byli jsme s váma rádi, ale už jsou na řadě i další. Asi nějací malí se dívám. Šohají už se netrpělivě chystají na verbuň. My jim hlavně přejeme, ať se jim daří. Ale než se rozloučíme, tak bychom vás srdečně rádi pozvali na výroční koncert ke zmíněným 20 letům pohárku, který se uskuteční letos, zapište si to, 4. října, to je 4.10. a budeme se na vás moc těšit. A bude to v kulturním domě v Týnci, neumím číst. A teď moment. Mám tady ještě takovou malou vsuvku. Pozval bych mezi nás... Je to máš říct ty? A jo, tak to řekni ty. Nepočkej. Tak kdo to Já řekne? to mám říct ještě. Dojděte, těšíme se na vás a společně ve víru tance prostě poletíme. To jsi měla říct? No ano. Aha. Tak ale já bych stejně ještě radši pozval mezi nás Hanku Kobzíkovou. Hani, my víme, jak strašně ráda mluvíš, tak my tě mluvit nenecháme. Ale My něco pro vás máme. ono, 20 roků se otravovat s takýma puberťákama. To už je hodně velký výkon, takže my ti za to strašně moc všichni děkujeme a doufáme, že se nenecháš odradit a budeš to dělat ještě 30 roků. Děkujeme. Ještě jednou potlesk pro Hanku Kobzíkovou za všechno, co pro nás dělá. Tak my předáme. Teď si dáme poslední písničku a pojďte se k nám přidat. Kasanicu, chtěla jsem se nastrojit, když mě pod ňu větr fúkl, vylezla mě celá. Dáš, či nedáš, dojde na ťa, co si v noci dáš, či nedáš, dojde na ťa Mikuláš. Dáš, či nedáš, dojde na ťa, co si v noci dáš, či nedáš, dojde na ťa Mikuláš. Jarmila má kudrnatou, Veronika hladkou, Kateřina ostříhanou u samého zadku. Dáš, či nedáš, dojde na ťa, co si v noci dáš, či nedáš, dojde na ťa Mikuláš. Dáš, či nedáš, dojde na ťa, co si v noci dáš, či nedáš, dojde na ťa Mikuláš. Radila mě moja mamka, ať sú hodná dcerečka, chlapca si mám vybrat podle velikého srdéčka. Dáš, či nedáš, dojde na ťa, co si v noci dáš, či nedáš, dojde na ťa Mikuláš. Dáš, či nedáš, dojde na ťa, co si v noci dáš, či nedáš, dojde na ťa Mikuláš. Když šlo dívča dojít krávy, narazilo na býka, nadojilo litr mléka z jediného cecíka. Dáš, či nedáš, dojde na ťa, co si v noci dáš, či nedáš, dojde na ťa Mikuláš. Dáš, či nedáš, dojde na ťa, co si v noci dáš, či nedáš, dojde na ťa Mikuláš. Šoupala sa po lavici po dubovej desce, zadrela si mezi nožky, už sa šoupat nechce. Dáš, či nedáš, dojde na ťa, co si v noci dáš, či nedáš, dojde na ťa Mikuláš. Dáš, či nedáš, dojde na ťa, co si v noci dáš, či nedáš, dojde na ťa Mikuláš. Muzikanti, to sú chlapci, žádný z nich sa nehaňbí, když dohrajú, ukazujú, rádi svoje ohaňbí. Dáš, či nedáš,